V minulé epizodě se Janě s Martinem vylilo při přípravě kaká mléko. Milan je dle Márii necharizmatický. Jana se Zdeňkem si užili nové karetní hry. Veronika s Romanem si opět začínají rozumět. No a Simča s Michalem se dozvěděli, že k ním na návštěvu dorazí moderátorka, přičemž i tato situace vedla k hádce. A teď už začíná 19. epizoda reality show Honeymoon. Poprosím vás o like a odběr a jdeme na to. Mária by pro Milana ráda připravila vajíčka, ten je však nervózní z toho, že ona připravuje vajíčka jinak, než je on zvyklý. Když se ti zdá o těch vajíčkách a ty se na ně těšíš a teď se ti žena do toho vrhne a řekne ti, že takhle ne a bude to úplně něco jiného a spotřebuje ti celou cibulu toho, na kterou ses taky těšil, no tak máš z toho jistý obavy tím, že prostě se s Maruškou ještě tak neznáme, nevím, co je mě schopná uvařit zdravýho. A právě na Milana vidíme medailonek. Milan vyhledává fyzický kontakt. Rád ženu obejme, políbí ji při příchodu domů. Chce to fyzické, ale to neznamená pouze postel. Byl by rád, kdyby jeho žena měla radost, když přijde z práce. Chce se cítit chtěný a potřebný. Simona s Michalem řeší oheň a vypadá to, že se situace mezi nimi opět uklidnila. Ona vlastně teda pak za mnou přišla, což teda jako zase musím na druhou stranu říct, že snažila se to usmířit, což je hezký, jako upřímně. Vlastně tam stačilo, aby prostě se trošku umírnila, řekla, hele, co potřebuješ, já ti to tady podržím, aby ti to líp šlo šroubovat. Já bych řekl, super, Simčo, děkuju, jsem spokojený a mohlo to být všechno jako bez tý hádky. Ne? Tak ne, začíná další hádka. Michal by rád použil Simoniny šaty jako obrus na stůl, když dnes budou mít návštěvu. Simoně to však přijde nehygienické, když se tu ty šaty válely a byly i několikrát v moři. Ptala se mě, jestli mě nepotřebuje s něčím pomoct, já jsem teda jakoby odmít, protože jsem byl v takový jako trošku jako zlosti prostě a chtěl jsem si tam tu zlost vybít na tom dřevu sám prostě jako. Jana s Martinem se baví o minulosti a následně i o přítomnosti a o tom, jak na tom jsou. Jak to je s náma vůbec? Nevím, já to furt beru, takže se furt pomalu jako poznáváme postupně. Mm-hmm. A víš, že jsem ráda, že to seš. To jsem vůbec netušil. Jsem ti to říkala. Fakt jo, to je teď pro mě novinka, tak to mám radost. S tím prvním krokem, jako je pravda, že třeba já bych ho asi úplně neudělala, protože to tak mám, že nevím, jak to vidí úplně ten druhý, jak to cítí ten druhý, jestli to má třeba stejně jako já. Ten týden, že ještě prostě na to brzo, no. A ten první krok, já bych ho spíš chtěla vidět od toho druhého. Mezitím Milan dostal od Márii vajíčka a ta mu chutnala. No a Michal už češe Simče vlasy a u toho se snaží jí hladit a pusinkovat, zatímco ona pro něho vyrábí náramek. Jana s Martinem si dávají souboj v piškvorkách. Poražený bude zahrabán do písku. No a o minutku později už je Jana zahrabávána. K tomu Martin hazí čouk o tom, že pak bude moci tancovat okolo ohně, bohužel Janina reakce je téměř nulová. Trošku mi chybí ta zpětná vazba, když se třeba něčemu směju nebo řekne něco vtipného, aspoň si myslím, že to je trošku vtipný a ta reakce Vojdanči je taková. Já se toho taky všímám, že jsem taková a já nevím proč. No. Jsem moc jakoby celkově nevěřím, že se o sobě pochybuju, se asi tolik neuvolním, nebo nevím, jsem taková zakomplexovaná, hodně mi přijde. Úplně mě to štve a doufám, že se to tady změní. A právě na Janu vidíme další medailonek. Její 25 let, pracuje v kanceláři a ve svém volném čase ráda posiluje, chodí i do posilky a nebo na plavání. Vždy, když jde ven, tak musí být namalovaná, jinak se sama sobě nelíbí a tím pádem, když jde nakupovat a není namalovaná, tak se jí nelíbí ani to oblečení, které si koupí. Věří, že by tahle show jí mohla pomoct, jelikož je to měsíc na ostrově bez mobilu a bez všeho, pouze s tím neznámým mužem. A jdeme za Zdeňkem a Janou, u nich Zdeněk opět kutí a dělá poličky. Ať se jeho vztah s Janou zlepšil a zvládají spolu vycházet, Jana to stále na opravdý vztah úplně nevidí. Já si dokážu představit, že bych ty jeho vlastnosti, tyhle ty stavařský, dokázala využít v normálním životě. Ale bylo by to o tom, že já bych ho k tomu jako využívala. A to už za Simčou a Michalem připlouvá moderátorka. Té oba ukazují jejich obydlí a zároveň Michal řekl, že v moři ztratil snubní prsten. Kdyby mu produkce dala náhradní, určitě by si ho vzal. Moderátorka pro všechny donesla i jídlo na večeři. Mária ta ztratila prsten hned první den a ní se rozhodla, že ho najde a to se jí i povedlo. Podarilo se mi najít prsten, což je pro mě znamení, lebo už jsem ztrácela nádej, že ho tam najdem. Hledala jsem úplně mimo a na konci se mi to podarilo ho najít. No ten prstýrek to mě teda překvapila, protože tvářila se, že teda už na to kašle.
ten první den, že prostě byla i ráda, že to tak rychle nějaký z toho prstu sklouzlo. Bylo mi to ľúto, že tam ostane takto ležať a možná aj takým vyjadrením to, že jsme se včera porozprávali, tak jsem to cítila prostě nějako. A to je konec této epizody a tím pádem i tohoto videa. Ještě jednou poprosím o like a odběr a mějte se krásně. Zdar.